Dnes po zápase šťastnější trenér Aleš Kravčuk. Pane trenére, v čem jste byli lepší, v čem jste rozhodli zápas ve svůj prospěch? Tak, my jsme zápas dobře začali, měli jsme dobrý pohyb a první třetina teda skončila 1-1, ale ve druhé jsme tam využili dvě přesilovky a dostali jsme se ve vedení o dva góly. Domácí se pak snížili, ale my jsme pak už ve třetí třetině se snažili dobře bránit a nakonec jsme to dotáhli do vítězného konce. Na obou stranách byly vyložené šance, spousta vyložených šancí. Ano. Mrzí to neproměnění? Tak každopádně mohlo to být jako klidnější z naší strany, ale i domácí měli svoje šance, takže my jsme rádi, domácí teďka měli formu, vyhráli poslední 4 zápasy, jestli se nepletu, takže my teda taky, tak byl to dobrý zápas a my jsme nakonec šťastnější. Něco pozitivního, co si osud odvážíte? No tak vítězství, 3 body si odvážíme a zase se nám zvedne sebevědomí a do dalšího zápasu půjdeme zase něco silnější. No. Moc děkuju, co daří. Tak jo, děkuju.